Partnery Svazu kulturistiky a fitness České republiky jsou Nutrend, Reebok, Roni.cz, Nutris, Česká pojišťovna obchodní kancelář Hlučín a Alza.cz. Tento pořad vám přináší internetový magazín Roni.cz. Dobrý den u dalšího sestřihu z podzimních kondičních soutěží v kulturistice, body fitness a bikini fitness. Také dnes vás zavedeme na pódium pod světla ramp před přísné oči rozhodčích a do první řady. Tentokrát můžete usednout hned před pódium v krnovském klubu Kofola, kde se 24. listopadu uskutečnila soutěž Grand Prix Jalex Krnov 2013. Tam se přesunula většina závodníků, kteří o den dřív o vítězství a trofeje bojovali na Grand Prix Ostrava. Pořadatelem soutěže byl Jalex tým Krnov a na pódiu se bojovalo samozřejmě pod hlavičkou Svazu kulturistiky a fitness České republiky. Soutěž byla určená pro začínající závodníky a také pro neregistrované a pro závodníky jarních soutěží juniorů, dorostu s výjimkou medailistů a reprezentantů. I přesto, že se jednalo také o soutěž neregistrovaných závodníků, samozřejmě všechno probíhá v souladu s pravidly běžných soutěží, a to včetně pravidel antidopingových. V případě jakéhokoliv prohřešku v pravidlech o boji s dopingem by okamžitě následovala diskvalifikace. Celkem se v letošním roce na pódium v Krnově představilo 33 závodníků. Pro kategorie mužů a žen platila jasně definovaná pravidla a omezení. Závodník v posledních dvou letech nemohl startovat na žádné soutěži v kulturistice, s výjimkou samozřejmě kondičních soutěží, nebyl v posledních 10 letech reprezentantem České republiky na soutěžích mistrovství světa nebo mistrovství Evropy a v posledních 10 letech také nestartoval na žádné jiné zahraniční soutěži a nikdy v minulosti se neúčastnil jako závodník soutěží, které nebyly pod aktivním dohledem antidopingového výboru České republiky. A vy už se tady díváte na kategorii body fitness, kde byla favoritkou Nicole Studnařová. Teprve 17-letá závodnice z Brna totiž o den dřív vyhrála v Ostravě a svoji dobrou formu zúročila také kousek dál v Krnově. Vlastně kompletní stupně vítězů této kategorie kopírovaly ostravské klání. Na druhém místě tedy skončila Zdeňka Kabourková z Českých Budějovic, která měla číslo 65, a bronz brala Elizabeta Máchová z Fitness Hardcore. Přijela jsem s tím, že jsem do přípravy dala všechno, co jsem mohla, a doufala jsem, že se mi moje snaha vyplatí. Já myslím, že konkurence byla velká a jsem opravdu moc ráda, že jsem teda zvítězila. Jasné vítězství pak vybojovala v další kategorii, tedy bikini fitness, také Eleny Akritidu z domácího KSK Jalex týmu Krnov, která rovněž navázala na triumf z předchozího dne a po Ostravě ovládla suverénně i pódium před domácím publikem. Rozhodčí v této kategorii hodnotí především ženskou krásu, tedy tělesné proporce, symetrii, přirozený projev svalů. Ze stříbrné pozice se pak mohla radovat Veronika Zanášková s číslem 64, reprezentující Extreme Fitness Kroměříž, a třetí skončila Lenka Sloupská, která hájila stejně jako vítězka barvy domácího KSK Jalex týmu Krnov. Velmi sympatické slečny, určitě dobře stavěné, a jsem ráda, že jsem byla na podiu s těmito milými dívkami. 3 měsíce. Kdy jsem tedy se snažila dodržovat dietu, alespoň z těch 80-90%. Ten poslední měsíc byl tvrdší, s cílem jasným vyhrát určitě. Tohle už je muž, který v Krnově zářil úplně nejvíc. David Ulbricht s číslem 22 a samozřejmě sportovní kulturistika. Borec z Hammer Strength Fitness zvítězil v kategorii mužů do 30 let. Také on navázal na výhru z předchozího dne, ve kterém byl ve své kategorii nejlepší v Ostravě. Mezi oběma závody ale musel řešit drobné problémy.
Dneska mi ta forma trošku klesla. Měl jsem přes noc trošku krizi, takže bylo potřeba trošku přidat vody, což se vlastně odrazilo na té formě, nicméně na toho soupeře mi to stačilo. Havířovský Martin Holaň s číslem 21 tlačil na favorita nejvíc a z Krnova si nakonec odvezl trofej za druhé místo. Třetí pak skončil Michal Gregor z Prahy, který měl na svých plavkách číslo 60. Vítězný David Ulbricht zaujal především skvělým vyrýsováním svalstva. Stravu ale upravoval ještě v průběhu soutěžního dne. Byl jsem trošku lepší náladě, protože včera jsem měl vlastně vítězství ve své kategorii. A dneska to probíhalo stejně, akorát jsem upravoval trošku stravu těsně před finále, protože jsme viděli, že ta forma se ztrácí trošku, takže jsme ubrali trošku vody, nasadili jsme jiné věci a všechno to dobře dopadlo, takže jsem rád. David Ulbricht byl hlavním favoritem také na absolutního vítěze. Na pódiu se mu postavili s číslem 58 vítěz mezi dorostenci Jan Augustin z Šumperka, s číslem 64 Tomáš Vykydal z Brna, nejlepší z kategorie juniorů, a pak hlavně Vilém Kotásek s číslem 67, který hájil barvy Power Gymu Krnov. V zádech měl tedy velkou podporu domácích fanoušků. David Ulbricht ale přesvědčil rozhodčí i tentokrát a stal se i absolutním vládcem krnovské soutěže. Kondiční kulturistika, mám dojem, že jde nahoru, myslím si, že to není jenom můj názor, ale shodli bychom se na tom určitě víc lidí. A já mám tyhle závody hrozně oblíbený, jejich pět vlastně za celou sezonu, na konci sezony v zimě, a pro mě to hodně znamená, protože si vlastně vyzkouším posing, přípravu, různé fáze přípravy, abych mohl pak dál závodit někde, třeba i v zahraničí. Hodně šťastný, že se tato celá příprava, ta dřina vyplatila, že dneska z toho byli absolutní vítěz, jsem vůbec nečekal teda. V Krnově vládla skvělá atmosféra, dokonce se diváci dočkali i improvizované exhibice a těší se určitě už na další ročník. Vy ale tak dlouho na další sestřih čekat nemusíte. Už ve čtvrtek 5. prosince pro vás budeme mít na Sport 5 to nejlepší, co nabídl Smart Labs Cup 2013 v Brně. I tam jsme byli samozřejmě s naší kamerou. Díky za pozornost a příště u kulturistiky zase nashledanou. Tento pořad vám přinesl internetový magazín Ronny.cz. Partnery Svazu kulturistiky a fitness České republiky jsou Nutrend, Reebok, Ronny.cz, Nutris, Česká pojišťovna obchodní kancelář Hlučín a Alza.cz.